Gigacomputer.cz. Tak schválně. Kdo z vás jako první uhodne, jaké exkluzivní notebooky pro vás dneska mám? Tyhle notebooky jsou luxusní, exkluzivní, vysoké manažerské řady. Myslím si, že uspokojí i ty nejnáročnější zákazníky. Dokonce si myslím, že předčí vaše očekávání. A když se na ně kouknete, vypadají úplně nádherně, jako ten luxus z toho srší. A pozor, není to MacBook. Tyhle manažerské notebooky disponují dotykovým displejem, jsou opravdu lehoulinkaté, 1,27 kg, ten druhý má 1,28 kg, takže super na cesty, do školy, nebudou vás z toho bolet záda, mají podsvícenou klávesnici, rychlý výkonný procesor od Ryzenu, ale to nejlepší na nich je jejich displej. A co je na tom displeji tak super? Jedná se o 15-palcový, velmi jemný displej s technologií Pixel Sense. A pozor, má vysoké, velmi netradiční rozlišení. Já si teda myslím, že je to QHD, ale nejsem si vůbec jistá. Takže pokud někdo víte, jak se správně tohle rozlišení jmenuje, budu ráda, když mi to napíšete do komentáře. Tak co? Už víte, co to je za mašiny? Teď vám možná poradím úplně nejvíc. Jsou to notebooky od Microsoftu. Jsou opravdu nádherné. Tenhle notebook jako nový stojí kolem 30 000 korun. My ho máme aktuálně na Gigacomputeru ještě se slevou 3 000 za neskutečných 11 990 korun. A pozor, tohleto, nekecám, je opravdu repas. Já tomu sama nevěřím, trošku si říkám, jestli u nás neudělali chybu na testování. Ale opravdu repas. Z Gigacomputeru. Tenhle nádherný stříbrňák je taky z Microsoftu. Jako nový stojí 40 000 korun, což jako je fakt pálka. U nás na Gigacomputeru ho máme aktuálně ještě o 2 000 levnější než normálně, protože máme akciový prodej. Seženete ho u nás za 15 990 korun. Trošku rozdíl, že? Proti 40 000. A bacha na to. Tohleto má být repas. Takhle krásně vypadají repasy na Gigacomputeru. Vy už to nejspíš všichni víte, ale teď nastal ten čas prozradit vám, co to je za notebooky, abyste si je mohli u nás na webu najít. Takže ten černý je Microsoft Surface Laptop 3. Tenhle stříbrňák je Microsoft Surface Laptop 4. Jsou to teda repasované, ať vypadají úplně jako nové. Záruku na ně máte 2 roky zdarma, máme 99% na Heuréce a doprava zdarma je na všechno nad 500. A já se ptám, tak k čemu nový notebook, když už zítra bude použitý? Šupky dubky na www.gigacomputer.cz.